Milí posluchači, vítejte u pořadu ku předu do minulosti. Od mikrofonová se zdraví Martina Kociánová ze zákulisí Ladislav Henek. Strach ze zdražování nebo nedostatku důležitých komodit obchází celou Evropou. Elektřina, teplo, potraviny jsou pro nás životně důležité, proto je pochopitelné, že rozkolísání jejich cen vzbuzuje vážné obavy. Většinou bez nich bychom nevydrželi příliš dlouho, ale ještě mnohem kratší životnost bychom měli bez vody. Také její cena roste, ale momentálně to nepatří k těm jevům, které by nás nějak zásadně znepokojovaly. Možná by bylo dobré říci: Zatím nás neznepokojují zásadně. Měli bychom se více zajímat o tuto komoditu, bez které lze přežít jen sotva pár dní? Nebo není třeba si ke všem dnešním obavám přidávat ještě další? Jaké chování a myšlení je na místě? O tom všem budu dnes mluvit s člověkem, jehož hlavním tématem zájmu je voda. S inženýrem Radkem Novotným, ekonomem a specialistou na problematiku vody a hospodaření s vodou a také spoluzakladatelem nadačního fondu Pravda o vodě. Radku Novotný, buďte vítám, dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. <laughs> Radku, já výjdu z názvu vašeho nadačního fondu Pravda o vodě. Řekněte mi, máme problémy s vodou a pokud ano, jaké? Co jsou ty největší, když se řekne voda, tak co je pro vás ten největší problém, kterého bychom si měli všímat? Dobrá otázka. Já si myslím, že já to řeknu na příkladu. Když, jsi, když jste chtěl dobit hrad, tak jste měl dvě možnosti. Dobit ten hrad formou, že obětujete teď typno 30 tisíc vojáků, možná, možná 100 tisíc vojáků, a prostě dobydete ho silou. A máte ho třeba za za tři měsíce dobytý. Ale přijdete o 100 000 vojáků. A nebo vyhladovět. A nebo obkopete ten hrad, odstřídnete ho od vody a uděláte všechno pro to, aby se vám do tří měsíců, do tří týdnů nebo do tří dnů vzdal. Protože bez té vody jste prostě za tři dny, vás nebude zajímat už vůbec nic jiného než voda. Takže to je jedna, jedna, jedna taková základní myšlenka kterou spoustu lidí nevnímá, protože vodu berou jako samozřejmost. A je někdo, kdo obkopává naši zemi, abychom <laughs> přišli o vodu? No, dělají to rafinovaně. Na rovinu já to nazývám koncernový kolonialismus. Paní docentka Švihlíková tomu říká nějakou formou systém dobývání renty. Ono, to je, ono se to překrývá, ten, ty dva pojmy. A je to postavené na tom, že v podstatě zprivatizujete zisky a zestátníte náklady, a tím pádem, že zestátníte náklady, tak si zajistíte to, že vám někdo bude financovat veškeré nutné investice na to, aby to odvětví fungovalo dál. A pozor, vždycky všechno kolem vody zaplatí jen a pouze občané této republiky, nikdy nikdo jiný. Žádní politici, žádné, žádné koncerny, žádné neziskové organizace, vždycky pouze občané buď v ceně vody, anebo aniž tuší zdání. Protože když tam ty peníze chybí, tak ty peníze se tam nalijou z druhé strany toho cedníku, z hora do toho cedníku z veřejných rozpočtů. Ale vždycky jsou to peníze občanů. Takže to je ta cesta těch nákladů a pak je tam cesta těch peněžních toků a zisků. A v okamžiku, kdy 70%, přibližně 70%, peněžních toků z vody přes systém provozních modelů a nějaké privatizace vodáren ovládly zahraniční koncerny bez povinnosti financovat investice, tak jsme udělali něco, co je nelogické, protože jsme oddělili vlastně studnu od vody, od prodeje vody. A když to zjednodušeně vysvětlím, tak asi s vlastní studnou by nikdo neudělal to, že si vykope studnu a pak si postaví k tomu cizímu člověku, aby mu z té studny tu vodu prodával. A tohle to jsme v České republice udělali u mnoha studentů. Řekněte mi, koncernový kolonialismus, jak byste ho tedy pojmenoval, vzhledem k tomu, co všechno jsme v naší zemi rozprodali, tak bych řekla, že tady tento pojem bychom mohli namontovat na asi mnoho odvětví v naší zemi. Proč by nás měla zajímat právě voda? protože se to děje v průmyslu, děje se to ve výrobě, v zemědělství, tak proč právě ta voda by nám měla tak nějak ležet na srdci? Teď jsem měl chuť zatleskat, nebudu tleskat, strašně moc poděku na to, že se prostě logicky ptáte. Protože tohle spoustu lidí a lidí, kteří u nás rozhodují vůbec, ani si nepoloží tu otázku. Jo? Vy, vy, aspoň jako jinak položíte a chcete na ní znát odpověď. A to je úplně zásadní. Protože to je za strategický monopol. To je jedna věc. A protože ta voda se týká úplně všech odvětví, o kterých se bavíme, a pro stát je prostě absolutně strategická, protože ji potřebujete pro zemědělství, pro průmysl, pro energetiku, pro sociální smír, pro zdravotnictví. To není jenom o tom, že si zaplatím vodu nestočné. Ta voda je prostě strategická pro fungování celého toho systému, pro ten stát. A neexistuje v tom konkurence. To znamená, v okamžiku, kdy se budeme bavit o. O průmyslu, jako je automobilový průmysl, na který jste před chvíličkou nějakou formou jako naznačila, že vždyť se to děje v jiných odvětvích, tak já paradoxně vám řeknu: já jsem, já jsem se živil dlouhá léta akvizicemi, fúzemi, společnostmi, ekonomikou. Jo? To znamená, já nemám nic proti vstupu strategických investorů do odvětví, když je to strategický investor, investor, který nabídne know-how, který nabídne rozšíření trhu, který nabídne. V rozvoj výroby, který nabídne nějaké vlastní, vlastní bonusy navíc, které ta současná fabrika nemá. Investice do infrastruktury, řekněme. Třeba. Hmm. A, a současně, současně přitom si veme část toho našeho know protože zase, když to řeknu na Škodovce, tak si myslím, že Škodovka by neexistovala, kdyby se ne, nespojila s nějakým koncernem. Skončila by třeba jako Sáp. To znamená, že už její existence nebyla by konkurenceschopná. Ale pozor, ta Škodovka je pořád pod tlakem ostatních automobilek a pořád na to musí reagovat, musí být schopná se rozvíjet. Když to v tom vodárenství máte infrastrukturu, ty trubky jsou na to, že jenom jedny. A v regionu to provozuje jedna společnost. A je to teďka postavené tak, že infrastrukturu vlastní městské vodárny, kterou ji pronajímají soukromým firmám, které ovládají peněžní toky. To nemá, prosím vás, konkurenci nic společného. A kdo rozumí způsobu, jak jsou uzavíraly ty smlouvy, a já jim rozumím, protože vyhrávám soudy potvrzující, že to bylo uzavíráno protiprávně na základě opravdu podvodných informací, absolutně nepravdivých. Dokonce ty koncerny některé ovládaly ty městské vodárny a sami sobě, sami ze sebou uzavírali smlouvy na 30 let. To je jako fakt šílené. A to koncernové know-how, je záležitost, která přišla z Francie a z Německa, kde je prokázano rozsudky, že, že, i toto, že se tohle naučili jako ovládat v podstatě, jak já říkám, koncernový kolonialismus, zpracovat a systém zavést, se naučili oni u sebe doma. A když se odhalilo, o co se jedná, a přišly rozsudky a přišly zavírání politiků a zavírání lidí z vedení koncernu, tak pochopili, že jim tam postupně bude odcházet ten systém, ten biznis, ten Klondike a bude se to, tak se posunuli na východ a tady našli jednak lidi neinformované, jednak lidi naivní a jednak lidi ochotné se přizpůsobit těm nabídkám, které přišly a ty nabídky byly postavené nejenom na finanční korupci, ale na místech, na zaměstnání, na pozicích v dozorčích radách, na přednostním investování. Ale to je v podstatě všechno jenom nálepka, protože to je nějakou formou, že si vás koupím, abyste vedla ruku pro to a abyste to začala prosazovat. Radku Novotný, myslím si, že když si naši posluchači přečtou, že si budeme povídat o vodě, tak si myslím, že mnoho z nich si myslí, že se budeme bavit o tom, že je problém se suchem, že je problém odtoku vody z krajiny, jak zadržet vodu v krajině. A my o tom asi příliš mluvit nebudeme. Tak možná taky, ale začali jsme tím, že potíží jsou zahraniční koncerny. Přijde vám to Nebezpečnější, nebo přijde vám to, že bychom se měli více věnovat tomu, jak se s vodou hospodaří, a nebo tomu, jak tu vodu vůbec v té krajině mít? To totiž to všechno spolu souvisí. Hmm. Já jsem tady na, před chvilkou řekl jednu, jednu větu, která je obecně platí. 10 milionů obyvatel Česká republika a všechno kolem vody zaplatí občané. A občané zaplatí to, jestli bude dostatek vody. Občané zadrží, zaplatí veškeré náklady související se zadržením vody v krajině. Občané zadrží, zaplatí případnou budování nějakých přehrad. Prostě veškeré věci, které souvisí s vodou, zaplatí vždycky jenom ti občané. Buď v ceně vody, anebo z těch daní. A teď je otázka, jestli asi se mnou budete souhlasit s tím, že když někdo něco financuje, když investuje obrovské množství peněz, protože ta infrastruktura, ať už jsou to přehrady, vodojemy, čističky, ale i, i třeba meliorace nebo naopak zrušení meliorace, to všechno stojí obrovské peníze. A pokud to zaplatí ti lidé, tak by to mělo sloužit těm lidem. Ten, kdo investuje, tomu by ta investice měla sloužit. A dneska je to postaveno tak, že my to všechno postavíme, zaplatíme a generují zisky na tom soukromé firmy, které ty finance nebo ty zisky potom vygenerují a pošlou je do zahraničí, kde jsme neodebrali ani korunu, kde nezadržíme a v tom odvětví chybí peníze. A žádný soudný hospodář neudělá to, že začne si vyplácet zisk a posílat ho někde na Bahamy. V okamžiku, kdy ví, že před ním stojí obrovské množství investic do kvality vodovodních trubek, do třeba zlikvidování něčeho takového, co se moc neřeší, mikroplasty, látky, jo, léky, pesticidy ve vodě. Tohle je věc, která teprve teďka postupně vyplouvá na hladinu, to je hezky, ta, ček, ta voda je opravdu obsažná všude. To se totiž v podstatě ani moc neměří, ani moc neřeší a když se řekne, že by se toto chtělo řešit, tak se řekne, jo, ale tam to bude stát strašně moc peněz a ten koncern, který to jenom provozuje, vám chytře řekne, se, vyřešte si to. My to jenom provozujeme, my jenom dodáváme vodu a čistíme vodu. To znamená, že to, co vy říkáte, znamená, že my jsme si nechali povinnosti, hmm. nechali jsme si vlastně péči o tu infrastrukturu vodní, ale vodu jsme prodali? Vodu ne, vodu ne. Voda nejde. Prodej vody. Voda, Prodej vody. Prosím vás, hmm. je to takhle. To, hmm. to je do, taky dobrá hmm. otázka, protože lidi si to pletou. Voda není, nikdo nevlastní vodu. Voda není statkem, který by vlastnil stát nebo města nebo vodárny nebo koncerny nebo nějaký překupníci, nikdo. Voda je prostě příroda, díky bohu, díky bohu. E, má to i ekonomickou podstatu, proč to nevlastní stát, protože v okamžiku, kdyby to vlastnil stát a přišla by povodeň, tak všichni by chtěli po státu zaplatit škody. Jo, to je, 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 takové celkem rozumné vysvětlení, proč, proč, to je postaveno, jak to je a takhle je to postaveno ve většině státu Evropy infrastrukturu, vodárenskou infrastrukturu v Česko, České republice, teďka řeknu, když to řeknu na té základní, tak tu vodu samou osvou spravují státní podniky povodí. Povodí Labé, povodí Vltavy, povodí Odry. Takže ta voda je nějakou formou spravována ve smyslu v tom, že se ví, jaký je stav podzemní vody, jak je povrch vody, když se potřebuje odpouštět, tak tohle to řeší povodí. To znamená, stát se o tu vodu stará, neže nestará. Pak je to otázka, toho z kroku B a využít té vody pro průmyslovou výrobu, pro spotřebitele a pro zemědělce a pro občany. A to už je otázka infrastruktury vodárenské a kanalizační, která souvisí s vybudováním vodovodních trubek, kanalizačních trubek, čistíren odpadních vod, vodojemů, přečerpávacích stanic. Toto z 90% vlastní také města obce nebo městské vodárny. 90% Což je vynikající, protože prosím vás, v okamžiku, kdyby jsme prodali i toto, tak je to fakt jako rozvojová země. Jako to už by jsme byli úplně v zoufalství, protože bychom nikdy nebyli schopni to napravit. A tak, jak, jak máme teď nějakou tu problematiku plinárenství a energetiky, a zjištíte, že, že neodebíráte napřímo, odebíráte od někoho, zbo, od někoho a ten někdo vám diktuje, jak, za jakých podmínek od něho budete odebírat, přitom, kdybyste si to sjednal sám, tak možná domluvíte lepší podmínky, nebo nejste závislí na tom prostředníkovi, tak samozřejmě v tu chvíli, kdyby jsme tu infrastrukturu neměli, tak jsme úplně ve stejné pozici. Jsme v pastí. A pak je tu to, kdo tu vodu prodává, a kdo je vyprávně inkasovat tu, to vodné stočné od lidí a započíst si za to, že tu vodu dodal a vyčistil ziskovou marži. Všimněte si, že u, u, zatím jsem nemluvil ani úvody, že by si státní podniky kasirovali od lidí nějakou ziskovou marži, ani u infrastruktury nemáme žádnou ziskovou marži. Zisková marži je až na konci, až ti lidi platí za tu vodu. A to, to oni dělali chytře, oni oddělili neoddělitelné, studnu od vody. A prodej vody, tady se platí zisk, tak to chcou ovládat já, a, a studnu se nechej. Když se, ti, když se ti skalí, vyschne, budeš muset kupovat hlubší, to řeš ty, protože ty jsi vlastní. A jako vlastník si povinen investovat. A řekněte mi, čím to je, že když jsem se tady tomuto tématu věnovala, tak jsem samozřejmě narazila na nejrůznější servery, nejenom na ten váš, pravda, o vodě, ale také na servery Naše voda, Ekoista a podobně. A tam je uvádění mýtu na pravou míru a jako za jeden z mýtů je považován zisky, které mají nadnárodní giganti z vodného a stočného odtékají z naší republiky. Není to tak. Je to tak? Je to tak. Je to tak. Prosím vás. Já samozřejmě chápu, že koncerny se snaží a mají na to dostatek zdrojů a mají na to samozřejmě i dost ochotných lidí, kteří za to, to, to vidíte v, v rámci toho, jak se teďka tady redukuje míra možností komunikovat jakékoliv téma. Tak se vždycky vytvoří nějaká, nějaká odborná skupina nějakých nejlépe financovaných neziskových organizací. My jsme taky nezisková organizace, ale nejsme financovaná státem. Nás financuje jenom to, co uděláme my a to, co nám poskytnou lidé. To je obrovský rozdíl. V žádném případě nedostaneme 100 milionů na to, abychom rozlišovali, co je a co není dezinformace, nebo ne, abychom určovali, co je a co není dezinformace. A je jasné, že lidé, když se podíváte na to, o kterých jste mluvili, tak je většinou narazíte, že tam najdete sponzory a to jsou koncerny. Takže tím vám vlastně vyjde, že oni nemůžou ani psát nic jiného. A když se podíváte na jakýkoliv smluvní systém mezi městskou vodárnou a koncernem postaveným na tom provozním systému, tak zisky generuje, a my to máme zdokumentované na stránkách, kde máme prostě kolik vygenerovala třeba Moravská vodárenská, řeknu jeden příklad, protože jsem z Moravy a protože tam mám nejvíc rozsudků, tak si to můžu dovolit říct. A tam zjistíte, že se bavíme u tří okresních vodáren o nějakých částkách v řádech desítek milionů, a tady se bavíme o miliardě. A ty, ta miliarda skončila v cizině, ona neskončila v té infrastruktuře. To znamená tři městské vodárny dohromady prostě jsou, jsou úplně v jiném, jiném poměru a je jasné, že ten, kdo drží ty peněžní toky a navíc si vzal vodárenskou inteligenci, protože oni vytáhli z těch městských vodáren ty jednotlivé vodárenské odborníky a zaměstnali si je sami pro sebe. Tak Tí starostové, kteří se co čtyři roky mění v té problematice plavou, někteří dokonce břichem nahoru, protože vůbec netuší a ani netuší, že netuší. Uh -huh. Ale povězte mi ještě jednu věc. Uh, jak dlouho ta, tato situace trvá? Prosím vám, začátek je někde z roku 96, kdy to vyzkoušeli na Plzni. Uh -huh. A pak se to, pak to tam nějakou formou projelo, pak přišly další, re, pak přišly situace, v Jižních Čechách, v Praze, v severních Čechách, a pak se posunuli logicky stejně jako ve Francii, šli po těch velkých městech a velkých, velkých firmách, kde je největší objem tržeb. Kde prostě je prostě jen jistota, že vyděláte a vždycky vyděláte, protože v okamžiku, kdy ovládnete ten přirozený monopol, tak prostě v tu chvíli ta zisková marže je jistá vaše. To znamená, začalo to někdy, berte rok 96 jako nějaký začátek, uh -huh. pak tam byly pražské vodovody, kanalizace, uh, a následovaly prostě další okresní města Brno, Ostrava a Severní Morava, tak, taky rok kolem 2000. A pak zkusili systém protiprávního skupování akcí, což máme teďka na to rozsudky, že to je opravdu komplot, na kterém se podílela organizovaná skupina osob právnických, fyzických kde dokonce už máme na to i čtyři ústavní nálezy, jo, nebo tři ústavní nálezy, které potvrzují, že, že, prostě ty smlouvy jsou protiprávní na rozhodnutí nejvyšších soudů. Prosím vás, deset let čekáte na rozhodnutí nejvyššího soudu. Tady se teď v tuto chvíli k justici se možná dostaneme, i úvody se možná dostaneme k justici. Ale podstatné je, že ten problém a ten systém už rozkrylí třeba v té Francii nebo v tom Německu. A když se podíváte na, na dokument Voda vydělává a jak korporace bohatnou na vodě a podíváte se na to, co se dělo tady, tak oni naklonovali ten systém k nám. A naklonovali ho samozřejmě se vším všudy. To znamená s tím, že ne, negativní věci, které použili k tomu, aby ovládli ten monopol, použili i u nás. Ale podstatné, co je třeba říct, oni by ho nikdy neovládli, kdyby jim zevnitř těch vodáren neotevřeli dveře ti politici dobrá. Uh, ti politici někdy od toho roku 1996, tedy řekněme, začali otevírat ty dveře a podle toho, co mi říkáte, došlo k tomu, že uh, nám zůstaly náklady, ty jsou zestátněné, ale zisky patří těm firmám za prodej vody a ty zisky oni už neinvestují. Pošlo domů, protože samozřejmě nemají důvod. Uh -huh. Ale dobře. Tak uh, nějaký politik v roce 1996 nebo skupina politiků, nebo strana toto umožnila. Umožnila třeba, aby se uzavřeli nevýhodné smlouvy, smlouvy, které spoustu věcí, řekněme, neřešily, ty, o kterých jste tady hovořil. Ale pak přece přišla jiná vláda, pak přišli jiní politici a vždycky těm politikům dělá dobře, když můžou říct, ta předchozí vláda to dělala špatně a my teď ty kostlivce vymeteme ze skříně. A pak přišla jiná vláda, která mohla vymést oboje ty politiky. To mi chcete říct, že se to jenom vrší, kupí a nepřišel nikdo, kdo by se rozhodl ten augiášů v chlév tak nějak trošku jako pročistit? Já vám to nechci říct, ono to tak je. Reálně. začátek tohohle toho, toho procesu začínal samozřejmě už někde v roce 93, když se poprvé ty státní podniky. Já, já ještě řeknu jednu věc. Já mám, já, mám, já, jsem v kontaktu ještě se starými vodaři z 50. 60. let, kteří tady, někteří mi, kteří žijou ještě, jo, protože bacha těm chlapům je někdy 80, některým 90 let. U některých mám dokonce jejich archivy, kteří mi říkají, pane Lotny, komu jinému než vám, protože vy vlastně navazujete na to, co jsme tady dělali my. My jsme kdysi měli tady v České republice, řeknu, 12 krajských vodáren, které měly za úkol Uh, dodávat vodu, Vinka Sodvodnes stočné, obnovovat infrastrukturu. Obrovský problém tam byl to, že ten minulý režim do té vodárenské infrastruktury v podstatě nevybíral vodnes nebyl nějaký 50 20 za kubík vody, což je prostě jako ostudné. To samozřejmě je nesmysl, protože když, ne, když, ne, když nemáte za to odpovídající cenu, za tu, za tu komoditu, tak se s tím nešetří, není důvod obnovovat infrastrukturu. Infra, infrastruktura se byla podfinancována. Ale podstatné, co je, že ten, ta změna, která znamenala ta přeměna rok 1989 93 tak vedla k tomu, že stát se rozhodl, že ty státní podniky rozdělí na okresní, aby ty okresy, které opravujete, já nevím, řeknu cestu a víte, že tam můžete opravit rovnou vodovodní trubky, si to zpravovali sami, že tomu budou rozumět víc než jenom v té Praze centrálně. Ale nikdo nepočítal s tím, i když potom se to tam objevilo, že už si všimli, že se to je že dokonce nastavili podmínky, že ty města nemůžou ty akcie, ty vodáry prodat, že to můžou převádět jenom mezi sebou. To znamená, že, že toto zůstane jako municipální záležitost, spravovaná jako veřejná služba. A to je to, že 90% vodárenského majetku vlastní města a obce, řekněme to, cirka. V podstatě to bylo jo. tak, že 100% mm -hmm. vlastnili. 10% potom dokonce bez ohledu na to, že, že, byla nějaká snaha, aby to zůstalo mezi městy. Obci prodávali na, politici na Severní Moravě prostě mm -hmm. za dvěstovky, za tři stovky prodávali hodnotu akcí, které měly třeba pět tisíc, šest tisíc, tak oni to prodali za 200 stovky a nikdo to neřešil. A vy jste se ptala, já se že jsem trošku mm -hmm. jako uhnul z toho, ale já se k tomu samozřejmě vrátím. A v 90. V 93. když přišla ta změna a toto připravovali vlády, které tam byly a v tu dobu to byla ODS, tak to vypadalo jako srozumitelně, ale už tehdy, a protože mám kontakt na ty staré vodaře, tak oni už tehdy upozorňovali na to, že, že pozor, v okamžiku, kdy se tady objevují nějaké zahraniční poradci, tak ti zahraniční poradci přicházejí vydělat. Oni nepřicházejí nám pomáhat. To není, to je, já jsem vždycky říkal, prosím vás, internacionální pomoc z východu, která přijela v tancích, byla jasná. A internacionální pomoc ze západu, která přijela pod heslím, My jsme váš strategický investor a partner, my vám pomůžeme, byla taky jasná. A protože byla bez tanků, tak si všichni mysleli, že to ta pomoc je. Prosím vás, ty koncerny přišly na nás vydělat. Oni nám nepřišli pomáhat, stejně jako ty předtím. Dobře, no. ale vydělat přišla třeba i ta Škodovka, kterou jste na začátku A... uh, uváděl jako příklad, kdyby ano. to bez strategického partnera nešlo. Tak řekněte mi, proč ale... jsou uh, s morálními, morálně volnými vlastnostmi na štíru zrovna protože, uh, protože koncerny? Ta, ta, škodovka tady, ta Škodovka tady investuje, Ta Škodovka dala nové trhy, Ta Škodovka nás dostala do, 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 do technologií, které bychom v životě nebyli schopni s tou starou udělat. A furt je pod těm konkurenci, ale přirozený monopol dostat ve stavu, kdy si necháte tu infrastrukturu a peněžní toky dáte tomu koncernu, který nemusí investovat, tak to je to, co já říkám, že to je kolonialismus. Pro... Před lety byla kauza, před lety byla kauza, že tuším, že Praha 6 měla potíž s vodou, protože vzhledem k nekvalitním trubkám se do vody dostaly nejrůznější bakterie vím, vím. a byla kontaminovaná. 30 tisíc lidí mělo v, v, problémy. Potíže. Po Ale na dostal... tom přece tomu provozovateli také musí záležet. A nebo on řekne... Vy jste mi, infrastruktury, vy jste mi neza, nezajistili kvalitní infrastrukturu. Dívejte, tam se sešlo několik, několik věcí, které. Pardon, tam se, se sešlo několik věcí, které jsou, které jsou vlastně problémem vlastně celé republiky. Ten soukromý provozovatel musí splňovat nějaké normy, technologické normy a ty normy odpovídají, když máte e, dodávku vody, tak prostě mají dokonce akváriu s rybama, aby bylo jisté, že v, v místě, kde odtéká to z vodárny, ta voda je v pořádku. Ale ona pak jde do té vodovodních trubek a ty vodovodní trubky už vlastní to město. A jak to doteče nějakých 30 kilometrů, já nevím, jak je, jak je tady hustota sítě, prostě to je, to je obrovská hustota sítě tady v Praze, jo? tak kam to doteče, v jaké kvalitě? Když oni mají jisté, že tady jim to odchází čisté, to je, to je vlastně věc toho provozovatele a tady je to věc toho prodej toho vlastníka té infrastruktury. Oni ji sice spravují, ale oni, oni investují jenom do oprav, to znamená, když praskne potrubí, tak, tak, tak ho vymění. Velmi hezky to popisovali ve Francii v Paříži, kdy říkají, udělat obrovskou investici z návratností 60-80 let se vyplatí pouze v municipalitě, protože ona nehoní zisky. Když to koncern, který má smlouvu na 20-30 na let, bude se vždycky na to dívat z pohledu toho, aby se mu investice vrátila do 20-30 let, protože on nemá jistotu, že za 20-30 let to dostane. To znamená, nikdo z těch zahraničních subjektů nebude chtít investovat investice které tady dělal Karel IV., který, který postavil kanalizaci, která dnes funguje. Jako, jsme je to šílené, jak byl geniální, jo, že tohle vymysleli. Ale problém je v tom, že prostě ten princip tohohle toho, u toho strategického monopolu, kde se skombinuje na jedné straně biznis, a druhý stav je obnova infrastruktura z někoho jinému a vy nemáte dokonce ani ty vodárenské odborníky pořádně, tak priorita on prostě není kvalita, kval, úplná kvalita. On, oni říkají, my splňujeme všechno. Protože divíte, ty ryby tady žijou. A to, že se stalo to, co se stalo, to je problém, že někdo špatně spojil trubky, že se tam objevila kanalizační trubka nad tím. Prosím vás, to bylo, myslím, že to je tak pět roku dozadu, co se to kauze, co jste tady říkal. nevím, teďka přesně, který rok, možná, to, a to mm, je jedno. Mm. Ale A, tehdy, tehdy to, já, já, řeknu něco, co je, co vás zase nepotěší. Ale na rovinu v okamžiku, kdyby tehdy umřelo nějaké batole, nebo nějaký důchodce, tak si myslím, že už tady koncerny nejsou. Protože v tu chvíli by vzniklo přesně to, že by lidi pochopili, v čem je ten největší problém. Je to o prioritách. Priorita soukromníka bude vždycky jiná než priorita u toho strategického monopolu. Bavíme se, nebavíme se o tom, že budeme si konkurovat v pekárně, jo? to jako chápu. Ale u, u strategického monopolu není priorita jeho, obnovené trubky. A když, tak řekne, dobře, tak si to zainvestujte. Jako město si zainvestujte. A vy budete investovat do něčeho, co za mu bude vydělávat jenom jemu ty peníze. Takže a ti politici tomu nerozumí, co čtyři roky se mění. Mění se strany. Teď se mění v těch jednotlivých politických stranách. Na těch ministerstvech se mění L různé politické strany. A tohle krásně popsali v knižce Budiš voda e, situaci v Izraeli kde dneska tam asi chápete, že v Izraeli mají problém s vodou větší než u nás, daleko větší. A on říká, víte, my jsme to tady měli, oni když se začínali taky se socialismem, takže, nebo s pokusem o socialismus. A jednu dobu tam měli období, on říká, víte, to je jak ze stromem. My jsme měli ministerstvo pro skořeny, ministerstvo pro kůru, ministerstvo pro blokmen, ministerstvo pro větve, ministerstvo pro lesy. Dokonce jsme měli i ministerstvo pro stín, který vrhá ten, stůl, ten strom. A nikdo za nic neodpovídal. Protože, a ten strom sám o sobě je celek. A u té vody je to tak tež. My máme i z ministerstv, které mají na starosti cenovou regulaci, dotace, nebo cenovou hladinu dotace, pak ministerstvo zemědělství, které má vodárenství, ministerstvo zdravotnictví, které řeší kvalitu vody a podobně. A když se obrátíte na někoho, a řeknete, prosím vás, kdo nese odpovědnost na to, že koncerny protiprávně ovládly to vodárenské odvětví, když to ze zákonu nebylo možné, tak nenajdete výjimka. Radku Novotný, já vám moc děkuji za cené informace a za to, že jste přiměl určitě spoustu posluchačů, aby si položili otázky, které je do nenapadly. Děkuji. Mm -hmm. Já doufám, že to nebylo jenom o tom, že jsem je přiměl se zamyslet, já doufám, že to bylo i k tomu, že pochopili, že z toho existuje cesta ven. Milí posluchači, dnes už jsme si řekli vše, ale předchozí díly si můžete poslechnout na našem webu, Facebooku i YouTube. Několik set pořadů je vám k dispozici kdykoliv. Děkujeme všem, kdo nám zasíláte své příspěvky na účet 10, 10 34, 90, 16, lomeno 2700. Jen díky vám můžeme budovat platformu Svobodné univerzum a natáčet stále nové pořady ku předu do minulosti. Proč Martiny Kociánové i radu starších? Martina Kociánová a Ladislav Henek se na vás těší zase příště. Zatím se mějte hezky a něco proto dělejte. Nikdo jiný to za nás neudělá.